Vaše magnificence, magnifici, spectabiles, honorabiles, cives academici, vzácní hosté, dámy a pánové. Z pověření jeho magnificence profesora Miroslava Lávičky zahajuji slavnostní zasedání Vědecké rady Západočeské univerzity v Plzni. Vaše magnificence, dovolte mi přivítat vaším jménem členy Parlamentu České republiky, zástupce velvyslanectví Francie, zástupce Plzeňského kraje v čele s hejtmanem Plzeňského kraje, rektory, rektorky, zástupce vysokých škol, předsedu Rady vysokých škol, zástupce partnerských středních škol, generální ředitele a představitele partnerských organizací a firem, emeritní rektory a rektorku, členy správní rady, členy vědecké rady, členy Rady pro vnitřní hodnocení, členy akademického senátu, členy univerzitní obce a další vzácné hosty, kteří přijali vaše pozvání. Dále zde vítám navrženého čestného doktora, který bude na tomto zasedání Vědecké rady Západočeské univerzity v Plzni slavnostně oceněn. Při příležitosti dnešního setkání přednese nyní svůj projev jeho magnificence profesor Miroslav Lávička. Vaše magnificence, prosím, ujměte se slova. Rectores magnifici, spectabiles, honorabiles, vážený pane hejtmane, vážení představitelé společenského a politického života, vážené kolegyně, vážení kolegové, vzácní hosté, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji přivítal na našem tradičním akademickém shromáždění, tedy slavnostním zasedání Vědecké rady Západočeské univerzity v Plzni. Každoročně se setkáváme při této příležitosti, abychom byli svědky udělení čestného titulu Doctor honoris causa. Tímto titulem oceňujeme výjimečnou osobnost, která se mimořádným způsobem zasloužila o rozvoj svého oboru a zároveň zanechala nesmazatelnou stopu v životě Západočeské univerzity. Dále dnes chceme vyjádřit uznání a poděkování vybraným kolegyním a kolegům, kteří svou prací přispívají k budování dobrého jména naší alma mater. Také představíme nově jmenované profesory, docenty a docentky. Ve svém projevu, které uvedené akty předchází, se s vámi chci podělit o několik myšlenek týkajících se budoucího směřování univerzity. Než však přistoupím k hlavnímu tématu, dovolte mi, abych nejprve zodpověděl několik možných otázek. Někteří z vás se patrně ptají, proč jsme pro toto slavnostní zasedání nezvolili univerzitní půdu, ale prostory plzeňské měšťanské besedy. Důvodů je několik. Především je to genius loci tohoto místa. Jde o jedno z nejvýznamnějších společensko-kulturních center v Plzni a důležité plzeňské akce se konají zde. Zároveň tím chceme symbolicky zdůraznit, že univerzita není uzavřena ve svém kampusu, ale je nedílnou a hrdou součástí našeho města. Jsme součástí jeho života, ovlivňujeme ho a stejně tak ono ovlivňuje nás. A nemohu opomenout ještě jeden symbolický aspekt, který by pro nás mohl být inspirací. Stavba této budovy byla zahájena v roce 1900 a už v roce 1901 byla otevřena pro veřejnost. Kéž by všechny dnešní a nejen univerzitní investiční akce postupovaly stejným tempem. Možná vás také zaujalo, že toto slavnostní zasedání se koná 13. listopadu od 13 hodin a ještě navíc v budově s číslem popisným 13. Abych předešel všem případným obavám, rád bych zdůraznil, že číslo 13 patří z čistě matematického hlediska mezi takzvaná happy numbers, to jest šťastná čísla.
což jsou čísla, která opakovaným procesem nahrazování součtem druhých mocnin svých číslic dospějí k jedničce. A pokud by někdo přesto dával přednost sedmičce, tradičně spojované se štěstím a úspěchem, pak stačí jen uvést, že 13 je 7. nenulovým Fibonacciho číslem. Datum 13. listopadu má ale ještě jeden symbolický význam. Slavnostní zasedání naší vědecké rady se vždy koná v období blížících se oslav svátku boje za svobodu a demokracii. 17. listopad 1989 však nebyl první listopadovou událostí, která předznamenala pád komunistického režimu. Chtěl bych připomenout teplické ekologické demonstrace, které vyvrcholily právě 13. listopadu a jež byly prvními veřejnými protesty, které tehdejší režim nezvládl potlačit a jež ukázaly, že občané se totalitního režimu již nebojí. Letos uplyne od listopadových událostí 35 let, téma boje za svobodu a demokracii je však v dnešní době snad ještě aktuálnější než dříve. Nyní se již dostávám k vlastnímu tématu svého projevu. Setkáváme se v roce, kdy univerzita slaví 3/4 století od založení svých nejstarších technických součástí, fakulty elektrotechnické a fakulty strojní. Tyto fakulty, stejně jako o rok starší fakulta pedagogická, nás svým historickým odkazem spojují s nejstaršími akademickými tradicemi střední Evropy. Zatímco pedagogická fakulta nás symbolicky váže k nejstarší středoevropské univerzitě, kam dříve náležela, naše technické fakulty zase odvozují svůj původ od nejstarší české technické vysoké školy. Tato historie a multioborová současnost dávají Západočeské univerzitě jedinečný charakter a zároveň nám přináší obrovské příležitosti do budoucna. Od posledního setkání jsme zaznamenali řadu významných úspěchů. Naši studující a zaměstnanci dosáhli vynikajících výsledků v mnoha oblastech, od technologických inovací přes humanitní vědy až po uměleckou tvorbu či sport. Po období pečlivé přípravy jsme zahájili několik významných investičních projektů a další jsou na obzoru. ZČU je rovněž aktivním členem Evropské univerzitní aliance. Jsme navíc svědky rostoucího zájmu o spolupráci s naší univerzitou. Osobně si například velmi vážím nedávno uzavřené dohody o spolupráci v oblasti polovodičů s 2 největšími technickými univerzitami nebo dohody o strategické spolupráci v této oblasti s Plzeňským krajem. Snažíme se být institucí, která nastoluje klíčová témata a aktivně přispívá k jejich řešení. Jsme místem, kde vznikají nové myšlenky a inovace. V této souvislosti bych rád zdůraznil význam spolupráce s externími partnery. Západočeská univerzita se dlouhodobě profiluje jako instituce s úzkým propojením na praxi a tento trend chceme i nadále posilovat. Věřím, že právě spojení akademického světa s reálným světem průmyslu, obchodu a veřejné správy je klíčem k udržitelnému rozvoji celé společnosti. Využívám dnešní slavnosti, abych poděkoval všem našim spolupracujícím partnerům a podporovatelům a také reprezentacím měst a obou krajů, v nichž působíme. Dnes však nechci pouze reflektovat dosavadní úspěchy. Rád bych se zaměřil na představení hlavních priorit, které budou formovat směřování naší univerzity v nadcházejících letech. Vedení, které se ujalo svého mandátu v březnu loňského roku, nyní prostřednictvím nového strategického záměru dostává příležitost vytýčit klíčové oblasti, priority a cíle v souladu se svými programovými zásadami. Západočeská univerzita vstupuje do nové etapy své existence a naše strategie pro období 2026+ musí být koncipována jako ambiciózní, odvážná a reagující na potřeby současné společnosti. Tato strategie však nesmí být jen jakýmsi plánem na papíře. Je hlavně o smysluplné naději pro další rozvoj. A proto si zde, právě v dnešních dnech, dovolím připomenout slova prezidenta Václava Havla, který řekl: naděje není přesvědčení, že něco dobře dopadne, ale jistota, že něco má smysl, bez ohledu na to, jak to dopadne. V souladu s tímto citátem vám dnes chci přiblížit některé body, které považujeme za klíčové pro budoucnost ZČU a které, jak pevně věříme, mají pro naši univerzitu hluboký smysl.
Naší první prioritou je zvýšení podílu ZČU na trhu vysokých škol. Usilujeme o to, abychom se stali stabilně atraktivní volbou nejen pro české, ale i zahraniční studenty. Klíčem k úspěchu je nabídka studijních programů, které budou ještě lépe reagovat na aktuální potřeby společnosti. Chceme oslovovat talentované uchazeče exkluzivními obory, ale zároveň uspokojovat poptávku po širších a více zastoupených studijních zaměřeních. Jinými slovy, naše portfolio musí obsahovat jak atraktivní, tak dostupné studijní programy. Členství v Evropské univerzitní alianci nám pak poskytuje skvělou výchozí pozici pro skutečnou a přirozenou internacionalizaci studia a celého prostředí. Zásadním cílem je významné posílení mezinárodního postavení ZČU jako výzkumné univerzity. Naše ambice je jasná. Chceme se jednoznačně etablovat jako výzkumně orientovaná instituce, která nabízí vysoce kvalitní doktorské studium založené na excelentní tvůrčí činnosti. V tom budeme významně podporovat zejména ty nejlepší součásti a nejlepší týmy. Musíme se co nejvíce zapojovat do iniciativ týkajících se národních strategických priorit, kam patří již zmiňované polovodiče a čipy, dále kvantové technologie, energetika nebo umělá inteligence. Aniž bychom ale zapomínali na to, že vše je zasazeno do světa mezilidských interakcí. A proto jejich zkoumání na univerzitě rovněž věnujeme a budeme věnovat zásadní pozornost. Neustále tak musíme plně využívat a rozvíjet naše multioborové portfolio. Vytýčeného cíle dosáhneme zejména díky strategickým partnerstvím s prestižními vzdělávacími a výzkumnými institucemi u nás i v zahraničí. Spoluprací s průmyslovými partnery, veřejným sektorem a důrazem na efektivní transfer znalostí. Speciálně se pak chceme zaměřit na podporu studentských inkubátorů. Dalším z našich strategických priorit je zesílení mediálního dopadu ZČU. V dnešní digitální době je klíčové, aby univerzita efektivně využívala moderní PR nástroje a strategie. Budování silné značky, tvorba kvalitního obsahu a aktivní zapojení do odborných diskuzí na národní i mezinárodní úrovni, intenzivnější vstupování do veřejného prostoru. To jsou oblasti, na které se budeme soustředit. Uvědomujeme si více než dobře, že je důležité postupovat transparentně, poskytovat objektivní informace a že dlouhodobý úspěch závisí také na ochotě přiznat případné chyby, učit se z nich a neustále se snažit o zlepšení. Dobře víme, že i dávná a mnohokrát překonaná pochybení se neodpouštějí a že někteří nám je stále rádi, byť zbytečně připomínají. A proto také víme, že je nutné být k sobě nekompromisní. Často více než ostatní. Jen tak můžeme zajistit, že naše univerzita bude vnímána jako významný hráč, ale zejména jako důvěryhodný partner. Musíme také posílit naše zastoupení v klíčových domácích a mezinárodních platformách, abychom zvýšili naši viditelnost a také vliv. Věřím, že jeden z důkazů zvýšení našeho vlivu zaznamenáte už během dneška. Čtvrtým cílem je kultivace prostředí na ZČU, jež umožňuje flexibilní a odolný rozvoj. Jen tak zajistíme, že budeme držet krok s dynamickým vývojem ve světě vzdělávání a vědy. Jen tak můžeme reagovat na technologické změny a globální výzvy. ZČU musí být institucí, která je schopna rychle odpovídat na měnící se podmínky a která podporuje inovace a digitalizaci. Abychom uspěli, musíme být centrem, kde se rodí a rozvíjejí skvělé nápady. A jak řekl dvojnásobný nositel Nobelovy ceny, kvantový chemik Linus Pauling, nejlepší způsob, jak mít dobrý nápad, je mít spoustu nápadů. Vedení univerzity a jejich součástí nesou odpovědnost za vytváření inspirativního prostředí, ve kterém tyto nápady vznikají. Následující prioritou je důraz na vytváření podnětného pracovního klimatu, který bude podporovat osobní rozvoj a růst našich zaměstnanců a studujících. A protože právě práce pro univerzitu není a nikdy nebude tím klasickým zaměstnáním ve formátu od do, pracujeme na usnadnění procesu slaďování soukromého a pracovního života. Přitom se inspirujeme mezinárodními standardy a vyhodnocujeme aktuální trendy, abychom zajistili, že ZČU bude vždy místem, kde se lidé cítí dobře, bezpečně
a kde mohou odborně i osobnostně růst. A že se za univerzitou do Plzně či do jejich pracovišť v Karlovarském kraji jednoznačně vyplatí přijít. A konečně naším prioritním cílem zajištění udržitelného rozvoje univerzity. Tento cíl je zásadní pro dlouhodobou stabilitu a prosperitu naší instituce. Musíme optimalizovat naše finanční zdroje, odpovědně plánovat a realizovat strategické investice do infrastruktury a lidských zdrojů. Zaměříme se zejména na investice do bezpečnosti, digitalizace a technologií, které zlepší efektivní řízení. A pochopitelně budeme klást ještě větší důraz na úspory, a to jak na úrovni univerzity, tak součástí. Vážené kolegyně, vážení kolegové, před námi je období plné výzev a také příležitostí. ZČU svým každodenním působením dokazuje, že chce navazovat na bohatou tradici evropského univerzitního vzdělávání, ale současně se jako moderní multioborová univerzita nebojí aktivně řešit komplexní výzvy současného světa. Závěrem mi proto dovolte vyslovit jedno přání týkající se ZČU. Přeji si, abychom byli v následujícím období uznávanou, zodpovědnou a investující univerzitou, která přináší hodnoty a podporuje společenský rozvoj, ale je také pozitivní inspirací pro ostatní. Děkuji vám za pozornost. Vaše magnificence, děkuji vám. Dámy a pánové, sešli jsme se, abychom slavnostně a veřejně ocenili činnost významných osobností. Je mi ctí vám oznámit, že Vědecká rada Západočeské univerzity v Plzni na návrh ředitele Výzkumného ústavu Nové technologie Výzkumné centrum projednala udělení čestného titulu doktor honoris causa profesoru Didier Sebiot za významný přínos k rozvoji mezinárodní výzkumné spolupráce a rozvoj Výzkumného ústavu NTC Západočeské univerzity v Plzni. Žádám nyní ředitele Výzkumného ústavu NTC, doktora Petra Kavalíře, aby profesora Sebiot představil. Vaše magnificence, magnificí, spectables, honorables, cives academici, vážení hosté, milé studentky, milí studenti, dámy a pánové. Doktor Didier Sebiot je vynikajícím odborníkem v oblasti spektroskopie. Působí na katedře materiálů a nanověd na Fyzikálním ústavu Univerzity Rennes, který je součástí francouzského národního výzkumného centra. Doktor Sebiot se specializuje na vývoj teoretických modelů a kódů pro různé typy spektroskopií, které analyzují chování elektronů. Jeho práce je součástí softwarového balíčku MS-Spec, který neustále aktualizuje a rozšiřuje. Také spolupracuje s mezinárodními kolegy na vývoji nových spektroskopických technik. Doktor Sebiot je autorem více než 40 vědeckých publikací, ale rád bych především vyzdvihl jeho schopnosti v oblasti networkingu, které vedly k realizaci velkých 8 mezinárodních projektů. Spolupráce doktora Sebiot s NTC je dlouhodobá a velmi plodná. Didier začal spolupracovat s profesorem Jánem Minárem na projektu Cost Action, ve kterém bylo propojeno 29 zemí. Podílel se také na našem projektu Výpočetní a experimentální design pokročilých materiálů, který probíhal v letech 2017 až 2022. Pracuje s námi v projektu EUSPEC Lab Horizont Evropa
Marie Curie Doctoral Network, který začal v roce 2022 a zahrnuje 15 evropských univerzit a dalších 8 institucí. Didier Sebio spolu s Janem Minárem a Hubertem Ebertem z LMU v Mnichově organizovali 21. a 23. letní školu pro postdoktorandy v rámci prestižní fyzikální školy v Leuš, známé jako Škola pro nositele Nobelové ceny. Vedl také naše doktorandy a postdoktorandy během jejich stáží v Reims. V rámci prestižního špičkového výzkumu pod názvem Kvantové materiály pro aplikace v udržitelných technologiích, který vede NTC, působí jako předseda Mezinárodní vědecké poradní rady projektu. Zajímavostí je, že v této radě našeho projektu působí i nositel Nobelovy ceny za fyziku André Geim. Didier sehrál klíčovou roli v propojování NTC a celé ZČU s mnoha dalšími mezinárodními institucemi a odborníky, což významně přispělo k rozvoji a mezinárodnímu renomé naší univerzity. Kromě svých nesporných vědeckých kvalit je Didier také velmi vzácnou osobností a váženým kolegou. Je vždy otevřený a ke každému přistupuje se stejnou upřímností a respektem. Je velmi pracovitý, absolutně soustředěný na práci a je velmi precizní. Za všechny své aktivity, za významný přínos k rozvoji mezinárodní vědecké spolupráce obdrží doktor Didier Sebio čestný titul doktor honoris causa od Západočeské univerzity v Plzni. Pane řediteli, děkuji vám. A nyní žádám jeho magnificenci, profesora Miroslava Lávičku, o vyslovení souhlasu s udělením čestného doktorátu. Vážený pane řediteli, s potěšením jsem vyslechl váš návrh na udělení čestného titulu doktor honoris causa profesoru Sebio. Vážený pane profesore, je mi ctí, že takto vážená a uznávaná osobnost bude naším čestným doktorem. Proto jako rektor Západočeské univerzity v Plzni dávám souhlas k tomu, abyste jím byl jmenován. Děkuji. A nyní prosím promotora, prorektora pro tvůrčí činnost a doktorské studium, docenta Jiřího Hammerbauera, aby se ujal řízení promočního aktu. Vážený pane profesore, Vědecká rada Západočeské univerzity v Plzni projednala návrh ředitele Výzkumného ústavu nové technologie Výzkumného centra udělit vám čestný titul doktor honoris causa. Vědecká rada vysoce ocenila váš přínos k rozvoji mezinárodní výzkumné spolupráce a k rozvoji Výzkumného ústavu nové technologie Výzkumné centrum Západočeské univerzity v Plzni a rektor ve smyslu platných předpisů rozhodl udělit vám titul doktor honoris causa. Dovoluji si vás požádat, abyste tuto poctu přijal jako nejvyšší ocenění, které univerzita uděluje a tím oceňuje vaše osobní kvality. Žádám vás, abyste před tímto shromážděním složil slavnostní slib čestného doktora Západočeské univerzity v Plzni. Přítomné prosím, aby povstali. Profesore Sebio, předneste prosím slib. Profesor Sebio, please take the oath. As a doctor honoris causa of the University of West Bohemia in Pilsen, I swear this oath upon my honor and conscience to actively support the advancement of scientific knowledge in the service of humankind, to act ethically and to contribute to realizing humanitarian ideals of the democratic society, to always promote the dignity of the University of West Bohemia in Pilsen, and I will support, to the best of my ability, its educational, research and development, artistic and other creative activities to preserve in my memory
the University of West Bohemia in Pilsen. Prosím, posaďte se. Složením slibu a přijetím diplomu z rukou jeho magnificence se stáváte také členem akademické obce Západočeské univerzity v Plzni se všemi právy a povinnostmi. Nyní vás žádám, abyste předstoupil k převzetí diplomu. I am now asking you to come forward to receive the diploma. Žádám vás, vážený pane profesore Sebio, abyste přednesl svou přednášku. Prosím, máte slovo. I would like to ask your dear professor Sebio to give your speech. Please, the floor is yours. Dear Rector, dear Deans, dear Scientific Board, dear members of the audience and dear colleagues. First of all, I would like to thank you very warmly for granting me this award. It is a great honor for me to be here in Pilsen to receive this doctorate honoris causa. I never thought such an award would be granted to me. But beyond the honor for me, I consider it also as a way to honor a certain approach to research where theory and experiments are closely interacting and cannot work one without the other. Indeed, both myself and my colleagues and friends at the NTC, in the group of Professor Dr. Jan Minnaar, are involved in the modeling of spectroscopies. The spectroscopies we are dealing with are experiments where the electrons are the particles which, through their repeated interaction with the atoms in the material, will gather in their wave function information on the position of the atoms, the electronic and the magnetic structure of the system, the magnitude of many-body effects, and thus, whatever the incoming particles, which can be, in our case, either electrons or photons. The measuring of these particles, either through direct effective detection outside the sample, allows us to extract from the experimental signal the information embedded into their wave functions. As you can imagine, these experiments are complex and need to be performed under ultra-high vacuums, pressure of the order of 10⁻⁻13 atmospheres. As a result, it is generally difficult to extract directly accurate information, so that a close interaction between theoreticians and experimentalists is necessary. Through this interaction between modeling and experiment, we can, for instance, achieve accuracy of 1/1000th of a nanometer
on interatomic distances. One of the most favored spectroscopy for this type of studies is photoemission. It's based on the photoelectric effect, which was theorized by Albert Einstein back in 1905. The underlying physical process consists in the excitation of an electron in a material by shining upon it a beam of photons. If the incoming photons are energetic enough to excite an electron in an atom of the material, and if the kicked out electron has sufficient kinetic energy to escape the surface barrier of the system, this electron can be detected outside the sample, and consequently, we can access the information it carries, which consists on all what happened to this electron before it escaped into the vacuum surrounding the material. This simple picture gives you already an idea on the richness of the information contained in the measured signal. Indeed, the electron having been multiply scattered by the surrounding atoms means that we can access the local atomic structure around the emitting atom. But it has also interacted with the band electrons, which can allow us to map the band structure. Detection of the spin of the electrons can give us an easy access to the magnetic structure. To summarize, from the simple spectroscopy of the beginning, chemical analysis, structure determination, photoemission has evolved into an almost all-purpose tool used indifferently by physicists, chemists, biologists, to access more involved type of information where new dimensions such as spin and time can enter the play. Indeed, with the development of efficient spin detectors and of lasers, allowing point probe experiments, photoemission can now be used to map new magnetic properties, to understand the exact exotic properties found in topological insulator, or to follow the dynamics of a chemical reaction. My first encounter with photoemission dates back to 1982, 42 years ago. At that time, I was training as an engineer in electronics in a school of engineering. This school had a strong quantum physics laboratory managed by former student of Jacques Friedel. In particular, Michel Lano was much involved in the development of a tight binding approach to describe defects in semiconductors. During the summer, we had to go for a 4-month internship either in a company or in a laboratory. Mine was at the French Atomic Agency, the CEA in Saclay. I was in the photoemission group and had, during this internship, the opportunity to participate to experiments at the old French storage ring, ACO, one of the ancestors of the modern synchrotron radiation facilities. It was a shock for me to discover all the fascinating and beautiful science that could be made from it, and came as a turning point in my studies. I had finally found my way through my future. So, after my engineering diploma and a 1-year obligatory military service, where I obtained a bachelor in mathematics, I started a PhD in Orsay under the joint supervision of Marie-Catherine Desjonquers and Jean Lecante, mostly developing a theoretical approach and a computer code to model photoelectron diffraction, a byproduct of photoemission where a core level peak is monitored as a function of either the detection angle or the measured energy. This was also the opportunity for me to perform some more experiments still on the old ACO synchrotron, at a time where accumulation times for a single spectrum was about 20 minutes. Now it takes seconds. After my PhD, I started a postdoc in the theory group of the British synchrotron, which at that time was in Daresbury, under the supervision of John Inglesfield, a great contributor to surface science. The Daresbury lab was in the middle of nowhere, surrounded by fields next to a village where the only shop was a pub. So there was not much else to do than work. There, in addition to John Inglesfield, I worked with Walter Temmerman and Zitka Jotek, two important physicists in the multiple scattering community. There also, I met, among others, Jürgen Braun, who would later join the group of Hubert Ebert in Munich and would become a colleague of Jan Minar, and a Czech physicist, Jan Kukal,
who would become later the mayor of Prague and an ambassador in Austria. It is during my postdoc in Daresbury that I started to develop the computer code that would become later the MS-Spec computer package for the modeling of spectroscopies. Towards mid-1988, I obtained a position at the CNRS, the French National Research Council. This position was at the newly built SuperACO synchrotron. I devoted my time there partly performing experiments as a beamline scientist in second, and partly on theory and code development, starting to introduce multiple scattering into the code I had started. In 1990, still in SuperACO, I was introduced to Rino Natoli, an Italian theoretician from the Italian Frascati synchrotron. Rino was one of the leading theoreticians involved in the description of X-ray absorption, and he was starting to take an interest in photoelectron diffraction. This was the beginning of a fruitful long-term collaboration that is still running, despite the fact that he has turned 83 now. And this was the real start of the building of the MS-Spec package, using the framework of the scattering path operator, introduced some years before by the Hungarian physicist Balázs Györfi, with whom Hubert Ebert did a postdoc. This was also for me the start of many long-term international collaborations. In the meantime, I moved to Rennes, and Rino Natoli asked me quickly to join him within a European proposal for a 4-year theory network to be coordinated by Daresbury. This proposal called LightNet was accepted. After the 4 years of the network, I was convinced that such networks were an incredible tool for the advancement of science. As we say colloquially, it's pointless to reinvent the wheel. On the contrary, it is more efficient to share the expertise. The next step came in 2010, when I was invited to give a 2-hour lecture on photoelectron diffraction at a 1-week school on photoemission organized in Dijon in France. There I met Hubert Ebert from the LMU in Munich, who was also lecturing and who was trying, through a dedicated website, to gather the community using multiple scattering. We had some opportunities to discuss, and one evening after dinner we went together to an Irish pub. This is just an example of the influence of Irish pubs on the advancement of science. After some Guinnesses, we came to an agreement. We would apply together to 2 types of European networks, a staff exchange scheme from the 7th European Framework Program, and a cost action. The staff exchange proposal called MS Nano was successful at the first attempt and started in 2012 for 4 years. It included 8 groups in France, Germany, Czech Republic. The late Ondra Schipper from the Czech Academy of Sciences was its head. Italy, Russia, India, China, and Japan, and one centered on the modeling of spectroscopies using multiple scattering. During the preparation of these networks, I met in LMU a young Slovakian postdoc of Hubert Ebert, who would become soon a key person in the building of new European project networks, and a friend, Jan Minar. We also agreed that I would take the coordination of the staff exchange network, while Hubert Ebert would share the cost action with myself as the vice chair. But it is only after 4 attempts that we eventually went through with our cost proposal called EU-Spec, for EU spectroscopies. Well, it was not so surprising, as the rate of success of such networks is about 5%. EU-Spec started in 2014, and over the 4 years of its duration, it involved over 300 researchers from 30 countries, all experts in spectroscopies for the characterization of materials. Jan Minar, still in Munich, was elected leader of the working group on correlations. In the meantime, I had a series of 10 bilateral projects with China on similar subjects, as well as regular stays in India and Japan, all 3 groups being part of the MS Nano Staff Exchange Network. At the end of EU-Spec, Hubert Ebert was in the process of retiring, and Jan Minar moved to Pilsen
to build a new group, gathering for this both theoreticians and experimentalists. Sorry. Several members of the Cost Action EU spec asked me then if I had any plans for the future in terms of networking activities. As during MS Nano and EU spec we had built a large corpus of knowledge, codes, and extensive collaborations, it seemed to me that the time had come to go for a doctoral network, to train PhD students. To this purpose, I gathered a core group from both MS Nano and EU spec people in order to prepare a proposal. It was composed of Jan Minar, now at the University of West Bohemia, Heike Herper from the University of Uppsala in Sweden, Angela Trapananti from Camerino in Italy, and Mathieu Verstraete at the University of Liège, plus Hubert Ebert at the beginning before he was fully retired. Here again, it took us 4 attempts to go through. Again, the rate of success of doctoral networks is of the order of 5%. And finally, in September 2022, EU Spec Lab started for 4 years with 11 PhD students and a consortium of 15 universities, including Pilsen, and 8 companies, among them Toyota and Sienta Omicron, which is the world leader in the field of ultra-high vacuum equipment for spectroscopies, with Jan Minar in charge of the training, work package, and Hubert Ebert chairing the advisory board. We are now halfway through EU Spec Lab, and this honorary award comes from me as a sort of recognition for the work done, not only in code development and theory, but more importantly in networking. It is the latter that makes me the most proud, as I strongly believe that extensive collaboration is the most efficient way to progress in science. From a purely egoistic point of view, if you allow me this, I'm also particularly proud to have had the chance to coordinate all the Marie Curie schemes, staff exchange, individual fellowship, and doctoral network. But now, the time has come for me to transmit this expertise on the writing of network proposals. And this is what we are going to do next for our PhD student in the doctoral network with a 3-day training on proposal writing. Although my future as a retired pensioner is coming very soon, the story goes on thanks to dedicated colleagues. Together with Jan Minar, I'm now involved with many other colleagues all over the world into a new informal initiative which is currently coordinated by 2 younger colleagues, Jérôme Jackson and Léon Petit, from the Daresbury Laboratory. The idea is to offer the next generation of researchers a proper legacy of multiple scattering codes. To this aim, we are trying to gather all the existing codes in the domain, have them properly documented, and if possible, structured in terms of libraries or at least modules, so that newcomers could either use them straight out of the box or use easily some of their modules or libraries to construct their own codes. Pilsen is one of the big nodes in this initiative, and I will participate into it as long as I can. To conclude, I will use the title of a famous movie by the Italian director Federico Fellini, E la nave va, and the ship sails on. Thank you for your attention. Vážený pane profesore, děkuji vám a jménem všech přítomných vám vyjadřuji upřímné blahopřání k udělení titulu čestného doktora a vracím řízení slavnostního zasedání vědecké rady. Nyní nám zahraje orchestr Consortium Musicum pod vedením Víta Aschenbrennera. Vyslechneme si první větu ze symfonie D-dur číslo 17 od Josefa Haydna.
Děkuji vám. Nyní přistoupíme k představení profesorů, docentek a docentů jmenovaných v uplynulém období. Prosím pana rektora a nově jmenované, aby předstoupili k představení. Rovněž prosím prorektora pro tvůrčí činnost a doktorské studium, docenta Jiřího Hammerbauera, aby se ujal slova. Vaše magnificence, magnifici, spectabiles, honorabiles, cives academici, dámy a pánové, vážení hosté. Dovolte mi, abych vám představil nově jmenované profesory působící na Západočeské univerzitě v Plzni. Profesor Ladislav Cabada, jmenován v oboru české a československé dějiny dne 29. listopadu 2023 na návrh Vědecké rady Univerzity Hradec Králové. Profesor Jiří Houška, jmenován v oboru aplikovaná fyzika dne 27. května 2024 na návrh Vědecké rady Západočeské univerzity v Plzni. Profesor Václav Šmídl, jmenován v oboru elektrotechnika dne 29. listopadu 2023 na návrh Vědecké rady Západočeské univerzity v Plzni. Profesor Miroslav Zetek, jmenován v oboru strojní inženýrství dne 27. května 2024 na návrh Vědecké rady Západočeské univerzity v Plzni. Nyní přistoupíme k představení nově habilitovaných akademických pracovnic a pracovníků na Západočeské univerzitě v Plzni, které jmenoval rektor Západočeské univerzity v Plzni. Docent Michal Bizary, Fakulta aplikovaných věd, dne 15. dubna 2024 habilitoval v oboru aplikovaná matematika. Docent Daniel Duda, Fakulta strojní, se dne 15. prosince 2023 habilitoval v oboru strojní inženýrství. Docent Martin Goubej, Fakulta aplikovaných věd, se dne 15. června 2024 habilitoval v oboru technická kybernetika.
Docent Tomáš Kovářík, Fakulta strojní, se dne 15. října 2023 habilitoval v oboru strojní inženýrství. Docent Martin Lovecký, Fakulta elektrotechnická, se dne 15. června 2024 habilitoval v oboru elektroenergetika. Docent Martin Pitoňák, Fakulta aplikovaných věd, se dne 15. února 2024 habilitoval v oboru geomatika. Docent Pitoňák je z dnešního slavnostního zasedání omluven. Docent Jan Pospíšil, Fakulta aplikovaných věd, se dne 15. dubna 2024 habilitoval v oboru aplikovaná matematika. Docent Radek Soukup, Fakulta elektrotechnická, se dne 15. října 2023 habilitoval v oboru elektronika. Docent Vitalij Janovič, Fakulta strojní, se dne 1. dubna 2024 habilitoval v oboru strojní inženýrství. Docentka Ivana Zetková, Fakulta strojní, se dne 1. dubna 2024 habilitovala v oboru strojní inženýrství. Rovněž mi dovolte, abych vám představil pracovnice a pracovníky Západočeské univerzity v Plzni, kteří se habilitovali na jiných vysokých školách. Docentka Monika Baumanová, Fakulta filozofická, se dne 1. července 2024 habilitovala na Univerzitě Karlově v oboru archeologie. Docentka Miroslava Čedíková, Fakulta zdravotnických studií, se dne 1. května 2024 habilitovala na Univerzitě Karlově v oboru lékařská fyziologie. Docentka Čedíková je z dnešního slavnostního zasedání omluvena. Docent Martin Januška, Fakulta ekonomická, se dne 1. března 2024 habilitoval na Vysoké škole ekonomické v Praze v oboru management. Docentka Jana Potyron, Fakulta designu a umění Ladislava Sutnara, se dne 1. března 2024 habilitovala na Univerzitě Tomáše Bati ve Zlíně v oboru multimédia a design. Docentka Lucie Rohlíková,
Fakulta pedagogická, se dne 1. listopadu 2023 habilitovala na Univerzitě Karlově v oboru pedagogika. Děkuji vám. Dále mi dovolte, abych zahájil obřad udělování pamětních medailí Západočeské univerzity v Plzni. Prosím osobnosti navržené na ocenění, aby přistoupili k jejich převzetí a jeho magnificenci, aby jim je předal. Vážení přítomní, Vědecká rada Západočeské univerzity v Plzni projednala udělení pamětní medaile za vynikající vědecké práce či objevy a uměleckou tvorbu a rektor rozhodl o udělení pamětních medailí Západočeské univerzity v Plzni. Pamětní medaile byla udělena profesoru Raineru Hallerovi za výjimečnou vědeckou práci v oboru techniky vysokého napětí a dlouhodobou podporu mezinárodních zkušeností mladých výzkumných pracovníků. Pamětní medaile byla udělena doktoru Juraji Krempaskému za dlouholetou významnou činnost pro Západočeskou univerzitu, její rozvoj, spolupráci s vnějším prostředím, včetně zahraničí. Doktor Krempaský je z dnešního zasedání omluven. Medaili za doktora Krempaského přebírá profesor Jan Minár. Pamětní medaile byla udělena docentu Václavu Richterovi za významnou pedagogickou činnost. Pamětní medaile byla udělena docentu Lubomíru Tilnerovi za dlouholetou významnou činnost pro Západočeskou univerzitu v Plzni, její rozvoj, spolupráci s vnějším prostředím, včetně zahraničí. Pamětní medaile byla udělena doktoru Václavu Valešovi in memoriam za významnou pedagogickou činnost. Medaili za doktora Valeše přebírá jeho manželka Jarmila Valešová. Pamětní medaile byla udělena docentu Janu Záhoříkovi za vynikající přínosy pro akademickou obec na poli afrikanistiky, jakož i za obecný dlouhodobý pozitivní vliv na univerzitní prostředí v oblasti budování mezinárodních vztahů a internacionalizace. Pamětní medaile byla udělena docentce Heleně Zítkové za dlouholetou významnou činnost pro Západočeskou univerzitu,
její rozvoj, spolupráci s vnějším prostředím, včetně zahraničí. Vaše magnificence, děkuji vám. Dámy a pánové, naše slavnostní shromáždění končí. Dovolte, abych poděkoval za účast vám všem a zejména našim vzácným hostům, kteří svou přítomností přispěli k jeho slavnostní atmosféře. Po skončení slavnostního shromáždění si vás dovoluji pozvat na roud v přilehlých prostorách. Přeji vám příjemný zbytek dne a na úplný závěr zazní v podání orchestru Consortium Musicum studentská hymna Gaudeamus Igitur. Prosím přítomné, aby povstali.